Adriana Krnáčová pozvala novináře do rezidence pražských primátorů na svou poslední velkou tiskovou konferenci. V rámci té zhodnotila úspěchy i neúspěchy hlavního města v posledních 4 letech. Vyzdvihla například projekt Lítačka nebo otevření tunelu Blanka. Lítost naopak projevila nad zřícením Trojské lávky. Strašně mě mrzí, že spadla ta Trojská lávka, opravdu, ale... Jak to zastavit, alebo jak to změnit, když vám několik měsíců předtím odborná firma řekne, že měření je v pořádku a ten provoz je bezpečný. Nemáte jakým způsobem to ani předvídat. Primátorka Adriana Krnáčová dále uvedla také to, že Prahu předává ve skvělé finanční kondici. Jako další podařené projekty pak uvedla například rekonstrukci Pražského orloje nebo Holešovického výstaviště. Jsem ráda, že se nám povedlo schválit investici ve výši 1,2 miliard na dostavbu repliky levého křídla vyhořeného, že se bude rekonstruovat lapidárium a na zadní části lapidária se vybuduje místo, kde se umístí slovanská epopej. A řeč byla i o dopravě. Jsme byli často kritizováni, že jsme neumožnili stavbu okruhu. Musím tady poopravit tyto námitky, protože úsek 511 i díky přičinění Prahy ŘSD podalo koncem září žádost o územní rozhodnutí. Na závěr se Adriana Krnáčová v rámci novinářských dotazů vyjadřila i k aktuální povolební situaci. A co by doporučila svému nástupci? Co bych poradila primátorovi? Že ten řetěz je strašně těžký. A sem tam, ať si odloží. A mít od sebe troška větší odstup, ať hodně sportuje. Pražská primátorka připravila pro svého nástupce také předání agendy, a to v podobě tohoto tištěného dokumentu, který rovněž představila na tiskové konferenci. Natálie Forsterová, Televize Praha.